proteinismus. To boží stánek je vybudován rukou lidskou zbožnou. Ty prodejní svině jste, dej ruku daj a podaj jenom za mince. Ne já, vy obdíš. Vy prodejní děvky. Vy na Boha zapomněli jste. Ne já, vy zapomněli jste. Že Bůh žije, každý z vás, co vy prasata jste, jste dobytek, jste generováci, nejlepce jste.